asi 2 roky starý práce. Tohle byla v prváku na Woof ateliéru. Teďka jsem ve čtvrťáku. Ale už jsem přestala pracovat ve škole. Tady to je taková koláž z jednoho turné, kdy jsme jeli z Mooncup Accident hrát do Hamburku a do Brem. Tak to je modřina, kterou jsem si udělala při běhu na autobus, aby jsme to stihli. A no, to jsou nějaké fotky prostě z ulice. Sklenička vína. Nějaké fotky z těch klubů, kde jsme hráli. Z domácností, kde jsme spali. A do toho jsem přidala nějaké svoje fotky. Tady ty 3. Jsou z letošního roku. Není to ještě napnutý na rám. A tohle vzniklo vlastně tak, že jsem našla konvolut takových štítků. Byly to kartičky, které se dřív dávaly ženám do květin. V koženém pouzdru na vizitky. Zastrkaný jedna po druhý, asi 30 kusů. A jsou starý třeba 30 let. A já jsem si je pročítala, protože každá má na sobě nějaký nápis. A vlastně ty texty jsem si přivlastnila a nějak jsem s nima dál pracovala. Vlastně nejdřív jsem ty kartičky přefocovala, potom jsem si vyráběla šablony a ty nápisy s pozměněnou vizuální podobou té karty jsem přesprejovávala na malý plátna bílý a vznikla taková řada 10 pláten, kde byly použitý nápisy z těch kartiček do květin a ty jsem nazvala kondolence. Tohle jsou jenom 2 z nich. Na ostatních je, to ti můžu vlastně ukázat, tady jsou přeskenované ty šablony. Tak skončíš, lituji všeho, vše nejlepší, lásko, vrať se, chci tě, stíská se mi po tobě, je mi tak smutno, lásko. Hořím láskou. Brzy se uzdrav. A nezapomeň. Tak to je vlastně 10 karet, který jsem vybrala ze souboru těch 30, co jsem našla. Období větví, kdy jsme na sebe byli v
tomhle tématu dost napojený. Jan třeba udělal na Smíchovském břehu Vltavy takovouhle instalaci vlastně na stromě, kdy nazbíral posekaný větve, svázal je a pověsil do docela vysoké vejšky. A já jsem vlastně v tom samém období chodila sbírat větve. Každý ráno jsem vstávala třeba v 5 nebo v 6 a tahala jsem to v takových IKEA taškách. Skladovala doma a převážela do ateliéru a měla jsem jich třeba 15 plných. A vlastně pak jsem na konci jara dělala asi takhle velký objekt, kdy jsem užívala nalámané větve, které jsem vlastně nazbírala předtím po těch ránech. A lepila jsem je na bíle našepsovaný plátno, kolmo. A potom jsem to vlastně potáhla takovou průhlednou tkaninou. Ten objekt je asi opravdu takhle velký. A pokud bych ho třeba někde vystavovala, tak se musí vystavit někde hodně u stropu. Někde, kde, aby člověk úplně netušil, co to tam je. A vlastně výsledkem té práce, která začala s sbíráním těch větví, je tady ten obraz. Pro mě je třeba tohle kresba. Rizomatická. Vlastně zmenšení toho měřítka vůbec jako překlad do té fotografie vůbec jako umožnil, aby se ta práce jako dokončila a aby mohla vzniknout tahle jako hotová věc. Ten objekt mám teďka doma a nevím, co s ním. Asi ho pověsíme nad postel. Jinak ten objekt to vlastně je součást procesu. To jako neberu jako hotový dílo. Jinak tady jsem začala kreslit, tomu říkám, že je to nakreslený tmou. Jsou kresby na odličovacích broužcích. Když si sundávám řasenku, tady mám ještě nějaký starší, co jsem si přivezla. To je takový soubor, který by se mohl jmenovat Erekce tmy. Tady z těch sešítků se mi nejvíc osvědčil blok stezka za 2,90. Linkovaný. Ty bloky jsou vlastně psaní za 3 měsíce. A důležité je pro mě fakt ten proces jako přepisování do toho počítače, protože všechno, co píšu, tak píšu ručně. Nejdřív škrtám v tom ručně napsaném a pak vlastně škrtám ještě na podruhé, když to přepisuju do počítače a měním to zároveň.
Některé sešítky jsou čistě s textem, ale některé jsou i s něčím jiným, no, než s textem. Mám tam v tom i různý nápady na obrazy nebo nějaký jednoduchý skici. Ale já k té práci potřebuji mít okolo sebe prostě obrázky. No. Bylo by to elegantnější, jako přijet prostě jenom vždycky s tímhle a s počítačem. Ale já už jsem se na eleganci to vykašlala dávno.